je s námi a vrtulka se snaží. Je to šikulka, protože... Podívejte, motorčičky už mají 12,44, bylo tam něco 8, 9 nebo 9 voltů. A podívejte, jak se snaží, takže paráda. Je vidět, že tady s tím větřík má a celkově to profukuje, no. Vidíte ty mraky, jak tam běží za vrtulkou rychle, ale stejně, když se podíváte, že tady jsou ty stromy, tak je vůbec dobrá, že maká, že něco dělá, jo. Že to roztočí, teď stojí. A v bateriích to stojí 12,42. Jo. Takže pěkné, pěkné, máme z toho radost. Takže se držte, ať se daří, přátelé, a energie zdarma.